teď už tou pákou ukážeš. Tak to se v neděli 9. července stáčel historicky první med ze Včelína v Semetínském arboretu. Ten tu postavili díky projektu Vsetín podle nás. Včelín svou dispozicí umožňuje předvést bezpečně včelařství nejen dětem, ale i široké veřejnosti. Právě pro ně bylo nedělní medobraní připraveno. Včelí snůžku v Semetíně ovlivnilo aktuálně suché počasí. Potřebovali bychom trošku, aby zapršelo, aby dokázala i lípa mít trošku nektária, kde vlastně by si včely je dokázali vlastně vzít a donést nám nějaký ten lípový med, na který čekáme, a případně i mšice, aby mohli mít vlastně tu šťávu z těch stromů, proto aby byla nějaká medovicová snůžka. I tak ale bylo na medobraní co vyzkoušet a ochutnat. Takto jste si například mohli odvíčkovat medové plástve a v medometu vytočit med od včel, které tu umístili letos 1. května. První dny se museli zalétat. Do měsíce je včelaři takzvaně přemetli. Včely dostanou vlastně jakoby nový dům, naprosto nový dům. Je to taková odborná práce, kde se to dává i z hlediska hygieny, aby ty včelstva byly co nejzdravší. A péče včelařů se vyplatila. Naměřená kvalita prvního vytočeného medu ze Vsetínského arboreta byla vynikající. Pro návštěvníky byla připravena i ochutnávka dalších druhů medů. A protože ji vedl odborník a profesionál v degustaci, zeptali jsme se, co by měl dobrý med splňovat. Hlavně by měl mít obsah vody do 18% vody. A tím vlastně je zaručeno to, že je stabilní na to, aby se znovu nerozkvašoval. Měl by mít vlastně svoji čistotu a správnou strukturu. Jednoduchý rychlý test pro amatéry je přetočit uzavřenou sklenici s medem dnem vzhůru a posoudit, jak rychle nebo pomalu prochází vzduchová bublina, a odhadnout tak jeho hustotu. Při přesném měření refraktoměrem měl med z arboreta výsledek 17% vody.